Šarot Camaro, 67, nádherný, krásný. A jestli pak bude mít taky takovej zvuk. Zvuk možná jo, ale hodně prachu. Hodně prachu bude. Takže prosím vás, připravte se na to, bude to trošku prášit a poprosíme řidiče, aby to udělal jenom krátce, jo? Jenom krátce, takže obsah koně. 5,7, 330. Takže zhruba 330 koní nám tady proběhne, dáme mu na to nějakých pár sekund, pojď na to. Myslím, že stačilo. Tak přátelé, jak to vidíte? Hladič, hladič jenom, nebudeme opěkat busty, to až přijede tam ten blázen, zase vždycky dělá plotnu z auta. Pozor dopředu, pozor, kdyby došlo k nějakému nečekanému pohybu ještě, může se stát klidně, dobrý, v pohodě, je to dobrý. Tak ještě nedostal body, ale to nevadí, tak honem pošlem to za ním. 18 bodů si dostal na cestu, ještě jednou potlesk. Tak, máme tady další nádherný, šílený, nadupalný stroj. Takže přátelé, tohle to bude někde do 2000, kolik 2.